že si myslím, že seriál je určitě v dobrých rukou. A nemyslím si, že to je prostě jenom jako šokovat tím násilím. Určitě to pro mě nebude hlavní věc, kterou bude se snažit seriál podle mě, jakoby, chápeme se prostě jako se zaměřovat, ale bude se to snažit zaměřovat na okolí toho, jak to vlastně všechny ovlivnil, protože nebude to jako urban spook, aspoň doufejme. Pokud jste... No ty kráso, tak to bylo něco. Zážitek, na který v životě asi nezapomenu, stejně jako lidi, co vešli do jeho farmy. Cut, to byl blbej joke. Když už mám vaši pozornost, tak řeknu jenom varování. Nechci opravdu toho spojovat nějak s reálnýma událostma nebo s reálnýma činama Eda Geina. Chci tohle, aby bylo prostě fakt mířeno jenom na samotný seriál. Ale i tak tady zmíním možná nějaké citlivé věci, tím pádem pokud nejste v dobrým feelu, necítíte se dobře, doporučuji to video vypnout a pustit si ho později. A ty, co tady zůstali, tak nebudu zdržovat a pojďme se vrhnout na video. Nebo než se vrhneme na video, byl bych rád za odběr, komentář a like. A pokud byste chtěli, můžete mě sledovat i na Instagramu, kde mám různé arty anebo náhledovky, které nakreslím do videí. Takže pokud chcete, můžete mě tím podpořit a dobře, už se jdeme na... Tahle série je jedna z nejhorších sérií ze celého seriálu. A já vím, jak to zní divně od někoho, kdo dělal názorový video a vypadalo to, že už to bude nenávidět od začátku. Ale vyslechněte mě, já jsem v seriál naopak věřil. Já jsem doufal, že se to povede, protože měli to přece v rukou stejný režiséři, kteří dělali předchozí 2 série o Dahmerovi a o těch bratrech, takže jsem nějak doufal, že to bude... Minimálně to pojede ve stejném stylu jako Dahmer, ale něco se muselo posrat a vyloženě se změnilo všechno. Jako, víte co, za chvilku si to probereme. Chci nejdříve udělat historický okénko a potom se vrhnout na ty negativa a pozitiva tohohle seriálu. A jasně, já vím, že někteří z vás asi řeknou, že ale já vím, kdo je to Ed Gein, já jsem slyšel už Noční můry a Birkeho, jak o něm mluvili, takže já už vím všechno. Já tě chápu, dobrý, to bude dobrý. Ale i tak bych chtěl, aby tohle video mělo nějaké informace navíc a abyste nemuseli zbytečně třeba si to hledat anebo ještě zkoukat jinačí videa, takže vám udělám takový malinký výklad o tom, kdo to tady je. No a negativa a pozitiva si zmíníme potom, takže nebudu zdržovat a pojďme na to. Narodil se 27.8.1906 ve Wisconsinu. Jeho rodinou byla matka, která byla náboženská fanatička, bratr Henry a otec, který byl dost velký alkoholik. Na Ed Geinův život měl podle mě minimální vliv a proto ho rychle přeskočíme. Zemřel v roce 1940 a nejspíše to bylo asi v rámci jeho závislosti, takže to není asi jako hodně překvapující. Takže se posuneme spíše na výchovu Eda Geina a Henryho. Matka, která byla právě hodně silnou náboženskou fanatičkou, tak začala vštěpovat verzi své Bible právě klukům do hlavy. Hlavně se jednalo o to, že ženy jsou zlo, jsou hřích a jsou to jen proto, aby prostě sváděli. Proto Ed Gein a bratr Henry neměli moc přátel a pokud nějaký ano, tak spíš rychle je neměli kvůli matce, která je začala buď pomlouvat, a nebo se snažila je prostě od toho odradit co nejvíce. Proto se i přesouvali na farmu, kde měli minimální kontakt a když už nějaký, tak maximálně ve škole a jak říkám, ani tam neměli prostě moc přátel, protože to většinou končilo rychle. Ne, že by to nebylo vidět už předtím, ale začaly tu velké problémy. Ed si začal budovat nezdravý vztah k matce, hodně nezdravý vztah k matce a bratr Henry to měl naopak. Od matky se začal vzdávat co nejvíce a snažil se víceméně žít po svým. Kvůli tomuhle asi i měl s Edem trošilinku menší neschody, nebo menší hodně velké neschody, hádky
A proč tohle zmiňuji? Je to kvůli tomu, že po otci právě následoval Henry. Podle všech faktů to bylo při tom, když Ed a Henry měli nějak manipulovat s ohněm a měli se snažit zbavit nějakého keře nebo čehosi a během tohohle pálení tak Henry se ztratil. Podezřelý bylo to, že Ed ho dokázal hodně rychle najít s policajtama a v podstatě tam jenom k němu dovedl a policajti uznali, že to Edova vina není. Podle všech faktů, já si upřímně myslím, že to Ed provedl, ale kdo ví. Po tomhle zůstal Ed kompletně s matkou sám. Nejspíš mu to asi nevadilo kvůli tomu, jaký vztah už prostě měli vybudovaný. Tohle štěstí ale netrvalo dlouho. Matka zanedlouho taky odešla a tohle bylo něco, co Eda kompletně zlomilo. Začal se více věnovat četbě a míň starostem o celou farmu. V podstatě byl sám a bez matky jako takové, která by mu každou chvíli kázala nebo by mu dělala tresty, tak začal víc číst jakýsi speciální knížky. Patřily k ním anatomie o ženském těle, anatomie obecně a zločiny, co prováděli nacisti a nějaký speciální techniky pro mumifikaci těla. Tohle byly knížky, které především on četl, co jsem se tak nějak doslechl, a tímhle si hodně nakrmoval svoje temné tužby. Netrvalo tedy dlouho a začal tedy vykopávat hroby, vykrádat je a asi nebudu říkat dál, co dělal s tělama těch, co byly v těch hrobech, ale můžeme se to asi domyslet, když řekneme, že dělal z nich asi nábytek. Nebudu specifikovat co a tak dále, protože je to fakt nechutný a radši bych se posunul dál. Až po druhé vraždě v roce 1957, 16.11. byl zatčen. Jednalo se o Bernie Wardenovou, která pracovala v menším krámku, kde si Ed Gein předtím, než byla odnežitá, si kupal nemrznoucí směs. Kvůli seznamu, který tam vlastně byl napsaný, tak právě policajti dokázali Eddieho rychle vypátrat. No a dál to bylo, že spíš se snažili na něj něco neúplně, když tak řeknu, blbě hodit, ale spíš byly případy, které s ním též byly lehce spojený, ale nikdy se nedokázalo, že to byl vyloženě on. Takže ty už nebudu extra řešit, běžte si když tak kouknout na nějaký dokumenty, které to vysvětlují líp jak já, a pojďme se konečně vrhnout na to, proč jste tady vůbec přišli. Začal bych pozitivem, který by se dalo shrnout tak, že to je absolutně nádherně zpracovaný. Prostě jak po masky, tak po natáčení. Jako opravdu vizuál tohodle je absolutně nádherný a nebudu lhát, když řeknu, že jsem často byl prostě jenom připlej na tom seriálu a koukal jsem se na tu obrazovku a koukal jsem se, jak je to natočený. Ty vole, prostě hodně záběrů, je tam prostě fakt nádherných a nebudu lhát, když řeknu, že i když si hraju s barvama, tak ty scény taky jsou strašně živý a je to prostě úžasný, fakt nebudu lhát. A když jsem zmínil i ty masky, tak jsem měl absolutně nádherný pocit, že to je v těch 50. 60. letech, nebo aspoň teda ty 50. A bylo to opravdu skvělý. Ulice, právě kostýmy a oblečení a jako kdyby to zachytilo opravdu v tu chvíli tu danou dobu a to se nedá upřít. Je to fakt skvělý. A když dojde i na ty krvavější scény, na ten pořádný masakr, tak i tam vůbec je to jako strašně super zpracovaný. Nebudu říkat nádherně, to bych zněl jako divnej sadista, ale opravdu to vypadá jakoby zpracovaně nádherně. Jako to se nedá seriálu upřít, že opravdu jak prostě brutální scény, tak zachycení ty doby. A kdybych mohl, tak normálně pogratuluju všem maskérům, kteří na tom pracovali a kteří si dávali práci s tím. Je to fakt, je to nádhera prostě se na to koukat. Ale jo, k tomu prostě k těm negativům se dostaneme, protože k tomu patří i ta brutalita, ale fakt nedá se upřít to, že to je prostě nádherně natočený a nádherně zpracovaný po všech stránkách. Věc, která by byla ale hřích vůbec nezmínit, jsou herecké výkony.
absolutní kino, zvedám ruce, kámo, zvedám se ze židle, tleskám. Herecké výkony jsou absolutně úžasný a musím fakt říct, že všichni herci odvádějí tu nejlepší práci, jak jen to jde a je to fakt jako v některých scénách opravdu šíří z toho, nebo čeří, já nevím jak to nějak říct, sorry, prostě absolutně cítíte z obrazovky ty emoce a to napětí, které oni předávají i jenom pouhou mimikou. Bože můj, jak málo někdy jako stačí k tomu, aby opravdu ta scéna měla ten pravý vibe a tak všechno. Jenže i přesto všechno nedokázal seriál za mě zpracovat hlavně tu myšlenku, že co ho vedlo k tomu to dělat. Seriál se věnuje snad úplně všemu jinému okolo Eda Geina než samotného Eda Geina. A to se nedělám srandu. I přesto, že jasně třeba první díly se totálně věnují tomu, jakou měl dynamiku s mámou, s bratrem a občas jak měl i s ostatníma lidma, jenže to najednou přepne a začne se to věnovat jeho činům, jeho nechutným činům, všem jeho činům, to, jak se natáčelo Psycho, Texaský masakr motorovou pilou a Mlčení jehňátek, i přesto, že Mlčení jehňátek tam reálně má snad asi jako nejmíň stopáže ze všech těchto dvou jiných projektů, prostě, nebo ze všech těch 3 jakoby zmiňovaných projektů, prostě má nejmíň pasáže, což na rovinu, tohle jsme ze Segrou skipovali, ano, ten seriál jsme zkoukali ze Segrou a tohle jsme skipovali, protože už nás to nebavilo, chtěli jsme hlavně vidět Ed Geinův příběh a příběh i lidí, co tohle mohlo ovlivnit a ne nějaký random natáčení z těch hororů, prostě, víte, za chvilku si řekneme důvod, proč to je tak hrozný, mě by to asi nevadilo, kdyby to tam bylo, ale jak to zpracovali, to bylo tak špatný. Abych řekl ale tu hlavní pointu, co jsem se snažil po mně z začátku říct a omylem jsem od toho hodně utekl, je nadmírné násilí. Kriste pane, můžete mi někdo říct, jako kdo je nechal vařit? Já absolutně chápu, kdybych taky měl prostě prostředky, budget, maskéry a všechno možný, taky bych s tím se snažil udělat co nejlepší scény a nejvíce brutální. Jenže tenhle seriál úplně zapomněl, o čem má být a fakt se zaměřoval na to, jak to má být nechutný, zvrácený a všechno možný. Prostě fakt jako skoro celý seriál je podle mě úplný opak Dahmera. Vypadá to prostě jako kdyby to dali úplně, jako kdyby prostě dali Dahmera nějakému jinému týmu a řekli si, jak to máme udělat? A oni, že no tak pojďme to zkouknout a nějak to uděláme a úplně nepochopili, proč Dahmer byl dokonalej. A tak jasně, tohle není úplně ta nejhorší věc pod sluncem. Někteří si řeknou, že no tak jenom seš prostě snowflake, seš pussy. Já si myslím, že to je trochu jako neúctivý k těm obětem a k reálným lidem, co to mohlo prostě v reálu ovlivnit, ale dobře, není to nejhorší. Takže co je na tom seriálu nejhorší? No, čím bych začal? Začneme postavou, která se objevuje po Edienovým boku a to není ku podivu Gus, který ho můžete znát z těch dokumentů, že to byl jeho pomocník při vykopávání těch hrobů a který později skončil někdy na psychiatrické léčebně, ale je to údajná přítelkyně, což nebudu lhát, jsem vůbec nevěděl, že někdy jako se zmiňovalo, že by mohl někoho mít, jenže když se začnete do toho případu víc ponořovat, jako podle kterého to je adaptovaný, tak si řeknete, kámo, proč to sem dávali a taky proč to tak zpracovali. Já se omlouvám. Ta postava je příšerná. Já teďka nevím přesně jí jméno. Adeline, něco to bylo. Adeline, budeme mi říkat Adeline. Adeline je tak hrozná a otravná postava, bože můj. Nejenže ze začátku si říkáte, jak může být úplně naivní kráva, ale spíš si potom budete říkat, že to je jenom kráva. Prostě pro Kristovy rány, koho to napadlo jí tam dávat. To bych fakt raději udělal už jako linku s Gusem, který tam prostě byl, já se mluvám, jestli jeho jméno komolím, asi ho teďka fakt nevybavím. Prostě tohle byla jedna z věcí, která mě skrz seriál potom absolutně srala a když se té postavě něco špatného stalo, tak jsem nebyl smutný, spíš jsem byl úplně šťastný, že ano, teďka těch hitla karma
a máš to za to. Well, tak toho jsem hodně natáhl. Dobře, teďka se budu snažit mluvit co nejvíce stručně. Věc, která mě ještě víc nakrkla, než byla tahle předtím, je, jak si s Edginovým životem vytřeli prdel. Tam je tolik, jak se dá říct, tolik jako údajných incidentů, které se vůbec nestaly, nebo který absolutně byly pokřivený, takže jste občas nevěděli, jestli to fakt udělal nebo ne. Jako chápu, jako když mluvil Edgin o některých věcech, co dělal, tak jasně nemůžeme ho brát úplně v potaz, protože byl schizofrenik a možná si něco mohl vymyslet, ale i tak to bylo prostě příšerný. K tomu právě strašně potom souvisí halucinogenní scény, protože tam bylo tolik scén, který měli jakože kombinovat původní scény z Psycha, Texaský masakr motorovou pilou a právě prostě mlčení jehňátek, že prostě vy si říkáte, počkej, takže fakt se to stalo, nestalo, nebo jenom si ze mě dělají srandu? Ano, dělají si z vás srandu, protože tam je prostě moment, kdy prostě nevíte, jestli to má být jakože to, co doopravdy dělal Ed Gein, nebo nedělal to Ed Gein, nebo to má jenom vypadat, že to dělal Ed Gein, ale inspirovali se jenom jako jiní. Prostě tam je tolik, já nevím, jak to popsat, tam prostě je třeba scéna z Psycha v té sprše a tak dále, jenže to je zpracovaný, jako kdyby to dělal Ed Gein, takže, jak říkám, nevíte, jestli to doopravdy dělal, nebo jestli seriál se snaží prezentovat, že to doopravdy dělal, nebo jestli to má prezentovat jiným způsobem. To je prostě příšerný, já už to nechci natahovat, to je prostě... fakt by... Ježiš, sorry, mobil. Nebudu lhát, už se mi nechce o tom dál kecat, chci to upřímně mít co nejrychleji za sebou, takže kdybych měl shrnout poslední negativa, který k tomuhle seriálu mám, byly by to fakt přikrášlený fiktivní události. Doporučuji zkouknout tenhle tenhle rozhovor za autorem, který psal knihu o Edu Geinovi a komiks. Je to člověk, který se věnoval vyloženě jako autobiografii, nebo nevím, jak se to teďka, já se mluvím, jestli jsem popletl spoustu slov, ale v podstatě dělal životopis Eda Geina, fakt mluvil s těmi lidmi, jel do toho města, kde se to dělo a opravdu i on uznal, že reálně 90% toho je úplně vymyšlených, nedává to smysl a je to zkrášlený brutálně, což je neuvěřitelný si porovnat s první sérií Dahmera, který měl naopak 90% skutečností a 10% vymyšlených. Jak říkám, já úplně chápu, že si chtěli vyhrát s těmi maskami, všechno možný a s tím rozpočtem, ale tohle pro mě fakt překápli. Já už se nechci k tomu asi dál vyjadřovat, upřímně to chci mít co nejrychleji za sebou, takže pokud vás video bavilo, nezapomeňte dát like, odběr, komentář a sledovat mě na Instagramu a já si konečně asi dám něco k jídlu, mám trochu hlad, takže mějte se a užívejte den.